Já vás vítám u mého podcastu Rumění a dnes se podíváme na cukr, tradiční a zemědělské rumy. Já vám chci na začátek říct, proč jsem si vlastně vybrala téma cukru, tak především jde o poslední díl, kde se budeme zaměřovat ohledně výroby, historie a tady těchto věcí. Od příštího dílu začneme už s ostrovama. A já si myslím, že cukru bychom měli být my rumaři vděční, protože kdyby se nevyráběl cukr, nebyla by melasa, bez melasy by nebyly tradiční rumy. Mně je to jedno, já bych pila dál agrikoly, ale věřím tomu, že by ten rum nebyl tolik populární. Taky není na škodu naučit se něco nového a zrovna historie a výroba celkově toho cukru mi přijde strašně fajn a zajímavá. Tak se na to aspoň okrajově teda koukneme. Taky chci říct, že pokud by vás napadlo něco, co bych měla natočit, co se týče teda nějakých tady těchto technických věcí, tak mi určitě napište, jak na můj Facebook, Instagram nebo třeba tady do komentářů na YouTube. Když se podíváme na historii, tak slovo pro cukr je v evropských jazycích odvozeno z arabského sukar. To pochází původně ze sanskrtského sarkára a to znamená sladký. Někdy kolem roku 6000 před naším letopočtem se pěstování cukrové třtiny rozšířilo i do Indie a Perzie. A z Indie pochází i první zmínka o vaření sladké šťávy z cukrové třtiny, a to někdy v 5. století. Odtud se potom v 7. století tato technika přenesla do Číny. Zahuštěná šťáva se nalévala do buď kuželovitých, dřevěných anebo hliněných nádob, kde potom krystalizovala. Někdy ve 3. století před Kristem doneslo vojsko Alexandra Velikého od břehů řeky Indus cukrovou třtinu, kterou tehdy nazývali medonosné rákosí, k nám do Evropy. A v dávných kronikách stojí taky zmínka o tom, že třtinový cukr zahuštěný mlékem byl dle perských lékařů vysoce ctěn a užíval se jako lék. Peršané taky používali při výrobě třtinového cukru, který oni teda nazývali šakar, kulovitých kedlubů, což je tvar dnešních homolí. Jinak homole cukru a bylo dřív tradiční balení cukru. Běžně byla vyráběna a prodávaná do konce asi 19. století, místy i na začátku 20. století a poté ji nahradil klasický krystalický a kostkový cukr. Měla tvar komolného rotačního kuželu a její výška byla okolo 30 cm. Kdo se dívá na YouTube, tak vám tam skočí obrázek, jinak klasicky budete to mít u mě, jak na Facebooku, tak na Instagramu. A občas se ještě ty homole cukru normálně prodávají. První čistý třtinový cukr, podobný tomu našemu dnešnímu, vyráběli Egypťané. Ti používali k výrobě, čištění a konzervování alkálii. Arabové říkali cukru sukar, Italové suchoron, Francouzi sucré a Řekové sachron. Ještě teda dřív, než Kolumbus objevil Ameriku, byla cena cukru strašně vysoká, protože se vyráběl jenom na Středním východě, v severní Africe, na Sicílii, Madeiře a na Kanárských ostrovech. Taky se ho vyrábělo strašně málo a dopřát si ho mohla jenom evropská šlechta. Světová produkce cukru činí momentálně, jakoby v této době, kolem 160 milionů tun ročně. A cukr je teda hospodářsky velmi významnou komoditou. Takže opravdu dřív to byla výsada mít cukr a dnes je to opravdu biznis. Výroba cukru bílého a třtinového je velmi podobná. Akorát jsou tam potom v jedné části velké rozdíly. A tak já jsem to tak nějak jako všechno okrajově sesekala na to nejhlavnější, aby jsme viděli ten velký rozdíl. A podíváme se teda teď na výrobu cukru z cukrové řepy. Ta je sklizená a nejprve se teda pere. Zbaví se nečistot, pak se nařeže na úzké proužky, kterým se říká řízky, a prochází difuzérem, kde se z ní cukr vyluhuje vodou, a to při různých teplotách. Ty vyluhované řízky se pak užívají třeba pro krmení dobytka nebo na zatopení. Vyluhovaná cukerná šťáva se čistí, pak se filtruje a čiří se přidáváním vápna
a působením oxidu uhličitého v saturátoru a neutralizují se tím výluhy rostlinných kyselin a vysráží se do základu. Nakonec se cedí, profiltrují a to je konec. Tento postup se 2x až 3x opakuje. Pak se šťáva vaří, tím se zahušťuje, se odpařuje za sníženého tlaku vzduchu a tato potom těžká šťáva se opět filtruje. Ve vakuovém varostroji pak nastane postupná řetězová krystalizace a po zahájení procesu krystalizace přidání malého množství krystalického cukru. Po vykrystalizování ve varostroji se skrystalizovaná cukrová hmota odstředí, se zase propláchne v odstředivkách od tekutých nečistot. A to je právě melasa. Což je hodně zajímavé, protože já třeba osobně, nevím jak vy, jsem si myslela, že melasa vzniká jenom u třtinového cukru, jenom z cukrové třtiny, ale ona je i z řepy. Rozdíl mezi bílým a třtinovým cukrem nespočívá pouze v barvě, ale především ve způsobu jeho výroby a zpracování, které má za následek jiné výsledné složení. Třtinový cukr právě neprochází tím procesem chemické rafinace a bělení a nestrácí tak své unikátní zdraví prospěšné látky, mezi které teda třeba kromě minerálu a stopových prvků taky patří mnohé vitamíny, enzymy či vláknina. Bílý cukr při výrobě nejenže ztratí všechny tyhle látky, ale je zbaven i zdravé zbytkové melasy. A tím nechci říct, že samozřejmě cukr je zdravý, ale ten hnědý cukr je prostě lepší varianta. Taky se ale musíme zaměřit, jaký cukr, protože můžete sehnat klasický rafinovaný cukr, který je pouze zbarven karamelem a je hnědý. Takže taky dívat se fakt na složení vlastně, z čeho ten cukr je. Když se podíváme teďka teda na ten rozdíl, jak se vyrábí teda ten třtinový cukr, tak začátek je stejný. Po sklizni je cukrová třtina nasekaná na dlouhé kusy, kterým se taky říká řízky. Ty jsou pak lisovány a sladká šťáva je vpouštěna do sběrných nádrží. Pokud se bavíme o agrikolu, tak vlastně tady to končí a už to jde potom se pálit nebo fermentovat. A pokud se bavíme teda o tom, že chtějí získat melasu a vyrábí se cukr, tak následuje přefiltrování, pak mechanické odstranění nečistot a šetrné odpařování, díky kterému vzniká potom teda hustý sirup. Ten se na základě trojnásobné krystalizace nakonec mění na cukr. Při první krystalizaci se odděluje jen velmi, velmi světlý cukr, při té druhé je pak tmavší a při té třetí je nejtmavší, který je velmi bohatý právě na melasu. A jinak melasa obsahuje velké množství stopových prvků a důležitých minerálních látek pro náš organismus. Vyznačuje se výraznou chutí a hnědou až černou barvou. Pro své unikátní působení na lidské zdraví je často označována jako černý zázrak. A mě by hrozně zajímalo, jestli byste mi mohli napsat, jestli vám melasa chutná. Protože třeba mě nechutná, ale vím, že jí má strašně lidí rádo a tak by mě zajímalo, jestli se najde někdo, kdo ji taky moc nemusí. Když se podíváme na historickou výrobu cukru, tak na konci 17. století se vyráběl jen velmi hutný a polotekutý cukr a tomu se říkalo muscovado. A to byl výsledek prvního vaření a následně první krystalizace. Cukr muscovado neměl prakticky žádné zbytky, takže nebylo co destilovat. On opravdu z něho nezůstávala skoro žádná melasa. Kolem roku 1650 se rafinace zlepšila díky holandskému společenství a začalo to teda v Brazílii, pak se to rozšířilo podél řeky Demerara v Guajáně a pak až na Barbados. Z této doby pochází technika výroby cukru čištěného hlínou, takzvaný claret sugar. Tento cukr vzniká postupnou koncentrací třtinové šťávy. Se zahřívá v 5 měděných kotlících, pod nimiž se rozdělal přímý oheň a cílem bylo získat co nejvíce právě krystalizovaného cukru. Po svaření se vroucí tekutina nalila do hliněných nádob s děrovaným dnem.
Postavila se na slunce, aby teda cukr mohl vysychat a to, co neskrystalizovalo, tak odtíkalo pryč. Byla to teda černá tekutina a šlo o melasu. Během druhé poloviny 17. století tedy potom vznikla možnost destilovat v tropických zemích rum z melasy. A melasa je taky velmi bohatá na nekrystalizovatelné cukry, jako je právě sacharóza a fruktóza, a v níž může docházet k fermentaci, kdy se vlastně ten cukr promění na alkohol. A teď teda jako baborať, co bylo dřív? Byly dřív tradiční nebo zemědělské rumy? My víme, teda pokud jste poslouchali můj podcast o historii, že se traduje, že vlastně první nějaká ta moderní destilace melasových rumů byla na Barbadosu, ale taky víme, že máme nějakou zmínku o nápoji, který se měl podobat dnešnímu rumu, někde ze 7. století. Ale neměli melasu, takže já se přikláním k tomu, že opravdu jako první byly teda rumy z čisté šťávy cukrové třtiny. Že nešlo prostě o vedlejší produkt při výrobě cukru, ale někdo si řekl, hele, tohle je fajn, pojďme to prostě zkusit prokvasit a uvidíme. Můžete mi schválně napsat, a to bychom mohli udělat zase nějakou hezkou diskuzi, že byste mi napsali, co si myslíte, jaký rum byl teda první. Pokud někoho napadlo, proč se vyrábí víc těch melasových rumů, tak je to taky kvůli tomu, že melasu je možné dlouho skladovat, takže z ní můžete destilovat po celý rok. Kvalita melasy na výrobu rumu je vlastně obráceným poměrem k výrobě cukru. Čím více se bude louhovat krystalizovaný cukr, tím méně ho zůstane v melase. Když proběhne ta první krystalizace, protože jak jsme si říkali, tam jde o trojnásobnou krystalizaci, tak zbytek té první je melasa, která je na cukr nejbohatší a nazývá se melasa stupně A. Zbytek z druhého varu se nazývá melasa stupně B a ze třetího stupně C. Obvykle se k výrobě rumu teda používají melasy, které obsahují 40 až 60 % toho neskrystalizovatelného cukru. Až na začátku 20. století se začal rum vyrábět právě z čisté šťávy cukrové třtiny, protože obchodním cílem bylo vyrobit právě rum. Tady to máme teda takhle jakoby napsaný z těch dohledatelných zdrojů, ale jak víme, jak jsme se bavili před chvilkou, prostě nevíme, který byl první. Nicméně právě proč se začal vyrábět teda rum z čisté šťávy cukrové třtiny. Mělo taky za následek prudké snížení výrobní ceny řepného cukru a to právě vedlo k zavírání malých cukrovarů, které nahradily teda modernější továrny. Vlastně zjistili, že ten řepný cukr je levnější a tak prostě malé cukrovary zavřeli. To způsobilo, že drobní zemědělci přestali mít zájem dodávat třtinu do cukrovaru a následně začali destilovat rum z čisté šťávy cukrové třtiny. Například na ostrově Martinique mu začali říkat rum el habitants, neboli rum obyvatel. Později ve 20. letech 20. století byl známý jako zemědělský rum, rum agricole. Samozřejmě, že čistou šťávu je možné používat pouze během sklizně cukrové třtiny. Jde o silně aromatický produkt a je samozřejmě taky drahší, protože se nejprve nevyrábí cukr. A našla jsem takovou zajímavost, že z 1 tuny cukrové třtiny se vylisuje přibližně 650 litrů čisté třtinové šťávy a z tohohle množství se vyrobí 50 litrů zemědělského rumu s vysokým obsahem alkoholu. To se samozřejmě potom ředí, ale když si to vezmete, že opravdu z tuny udělají jenom 50 litrů rumu. Neuvěřitelný. Zemědělský rum vzniká ve francouzských tropických oblastech, hlavně Martinique, Guadeloupe, Marie Galante a francouzská Guyana. Pak ještě v menší míře i na jiných ostrovech, například jako je Mauritius nebo Reunion. Pak tady teda jako začíná otázka toho, proč zemědělský rum, který je teda oprávněně už považován ve světovém měřítku v kategorii super premium pálenek, proč se nepálí i v oblastech pod anglickým nebo španělským vlivem. Tak tam kromě toho, že u nich chybí teda ta kulturní tradice,
tak byl největší problém to, že u mnoho karibských ostrovů pak vlastně vymizely ty cukrovary, protože jak vymizely cukrovary, tak se přestala pěstovat třtina. A prakticky každá plantáž v té době prováděla zpracování třtiny přímo na místě. Komoditou k prodeji přestal být samotný cukr a v rámci zpracování melasy plantážníci později zakládali také lihovary. Následkem námořní blokády v době právě napoleonských válek a s rozvojem rafinace cukru z cukrové řepy v Evropě v průběhu 19. století postupně většina karibských palíren zanikla. To si pak budeme říkat u každého ostrovu, kolik tam těch palíren bylo a kolik jich tam zbylo. Ale my, když se teda podíváme třeba na Guajánu, tak v průběhu 17. a 18. století bylo na Guajáně přes 300 samostatných palíren. Dnes už zbyla jenom jedna jediná, a to je teda Diamond Distillery, která patří společnosti Demerara Distillers Limited. V roce 2018 zde k výrobě 26 milionů litrů alkoholu spotřebovali přibližně 70 000 tun melasy. To, aby si zajistili stabilní přísun té melasy, tak musí společnost kupovat třtinové plantáže. Ona je dnes i melasa na světových trzích díky svému širokému využití poměrně standardní komoditou a paradoxně některé právě destilerie mají nedostatek. A některé palírny mají i dnes své vlastní cukrovary, jako je například třeba palírna Worthy Park na Jamajce, tak ta melasu z blízkého cukrovaru přepravuje pomocí potrubí, takže tam nejsou zapotřebí žádné cisterny a velká poptávka, ale relativně malá produkce cukru. Na Jamajce vede k tomu, že většina palíren si melasu musí dovážet, tak jak i na Guajáně. A mnohdy se to dováží z poměrně vzdálených zemí. Obvykle se jedná třeba o Fidži, Guatemalu, Mexiko a země Jižní Ameriky. Takže vlastně ona ani nemají možnost vyrábět rum z čisté šťávy cukrové třtiny, protože tam to zpracování musí proběhnout do 24 hodin. Tu melasu prostě hodí do cisterny, do sudu a takhle si ji dovezou. Dnes již ostrovy, jako je třeba Antigua, Puerto Rico, Svatý Vincent, Svatý Tomáš nebo Svatá Lucie, neprodukují cukrovou třtinu v množství potřebném průmyslovému využití, takže po druhé světové válce pak docházelo k postupnému uzavírání soukromých cukrovarů a v mnoha případech se ze sociálně-ekonomických důvodů ponechal jen jeden jediný fungující cukrovar. Takhle to má právě třeba Svatá Lucie, že tam je opravdu jenom jedna jediná destilérka. To je tak nějak všechno k té historii a ke zpracování cukru. Víc vám nemám co říct k rozdělení tradičních a zemědělských rumů. Ale tak pro zajímavost bychom si mohli říct, že ještě existují i další nějaké polotovary, které jsou vyrobené z cukrové třtiny a ty se používají pro výrobu rumu. Až do začátku 20. století bylo teda obvyklé používat vařenou cukrovou šťávu, která se jmenovala Vesau. Což se ještě teď dělá například na Grenadě v destilérii Rivière Antonie. Cukerná šťáva, takže ta Vesau, se zpracovává ve varně, které se říká boiling mousse, kde je 5 železných kotlů, jeden je pak měděný, všechny jsou postaveny na oheň a v něm se topí již vylisovaná a uschlá třtina, bagása. Ze šťávy se dřevěnýma nabíračkama sbírá pěna a šťáva postupně přechází všemi kotly, od největšího po nejmenší. Ta koncentrace trvá přibližně 6 hodin, samozřejmě každá destilerie to má jinak. A přitom se Vesau ještě čeří pomocí malého množství vápna. Tím se pak docílí, že je delší fermentace, ta trvá až 8 dní a díky ní je pak rum aromatičtější. A zejména třeba potom na Haiti se používá ještě taková jinačí technika a tam se rum vyrábí ze syrupu. Nese název podle 5. odpařovacího kotle baleriový syrup a koncentrace toho syrupu je od 35 do 38 stupňů Baumé. Je proto možné mezi tím syrup skladovat, čím vlastně vzniká možnost fermentovat a destilovat po celý rok. A obvykle je teda mošt,
který je potom nachystán k fermentaci, složen z 20% syrupu, 60% výpalků a 20% vody. A proto, když se mě někdo zeptá, jestli je Clairin teda agricole nebo je to tradiční rum, tak já říkám, že to má svoji vlastní kategorii a je to prostě rum ze syrupu. Tímto způsobem lze právě vyrobit velmi aromatické rumy. Většinou jsou známy právě pod názvem Grand Arome. A na Haiti se tento způsob používá ho více než 200 palíren. To si pak řekneme na Haiti, tam je to jak na Moravě, tam se pálí v každém baráku. A přistoupil ale na něj i výrobce rumu Bourbon County. A to kvůli tomu, že neměl k dispozici čerstvou cukrovou třtinu. No a potom ještě se podíváme na další slavnou palírnu, která využívá koncentrovaný sirup z čisté šťávy cukrové třtiny, a tím je Industria Licorera v Guatemale. A ta vyrábí Zacapu. A tam se ten mož stáčí bez přidání těch výpalků a přidává se tam jenom voda. Nejmodernější verze koncentrovaných sirupů svým názvem ale poněkud zavádí, protože se jmenuje High Test Molasses, takzvané HTM, neboli invertovaná melasa. Je to zavádějící, protože slovo melasa by vlastně mělo být používáno jenom pro označení zbytku z výroby cukru. A přitom při invertování melas v tekutině veškerý cukr vlastně zůstává, protože tam nedošlo k tomu lisování. Krystalizované cukry se invertují a díky složitému technologickému a chemickému procesu v těchto high test molasses je koncentrace cukru přibližně 89%. Což, jak jsme si právě říkali, tak běžně to bývá 40 až 60%. Proto vlastně Zacapa vlastně tvrdí, že používá panenský med cukrové třtiny a že nedělají teda z melasy, protože jak vidíte, melasa to není. A to je teda všechno, co já tady k tomuhle mám. A kdybyste chtěli něco rozšířit, doplnit, nebo víte něco zajímavého, tak mi pište a určitě si to pak zase příště řekneme. Já vám moc děkuju, když mi dáte like, budete sdílet a odebírat, já budu moc ráda, mě to pak zase posune trošku dál a mějte se hezky, ahoj.